A teď je to normální. Ty už zdržuješ. Ale dívej na ňu. Ona prostě, a dívej na ňu, ona je vyřízená, ona prostě nejde. Ona skáče a skákala teď pod brýlem Aji a Aja takhle pod stolem prošla pryč. Přikotrmelec. Ale ona to štěká. Už ven si má s tím hrát, mamo. Čekej, To potřebovala už. až čekej, Tak myslím, že se bude bát, no. až čekej. Si troufá. No, Leona, jedla a to štěká. A drž. A ještě to není doma. No, vem si pelek, teď ta Leona říká, že koupí nový, tak ho rozdrť. Ten ještě musí chvilku vydržet teda. Naskáče sama, ne blbá. To je normálně tady tolik. A Beata měla sodík. Beata, ta je vyřízená. Ta se zamilovala. Ne. Víš co, dneska se jde celý den na konču. Jinak by drtila koninu. Však jo. Protože, Má novou zábavu. ale konina, jak ona se jí bála. A teďka my sem přijedem a já si ji nevšimám a konina ta s ním lítá, hrajou si, drtijou se. Miláne měl tady, víš, Šakra. váš pes přišel k misce s vodou, 3krát si lízla a Ivana, měla by se jí vyčurat, říkám, no, měla by se si vyčurat, už to máš močový měkký, teď se 3krát napila. Ale ne, já jsem myslela, že než pojedeme, že se dá ven. Nehyju, v klidu, teď si začala sama hrát. našla vodu. Nehyju, teď si začala hrát. Potřebovala takový. Proč myslíme na šance? Je to pes? No ježišu. Bože, to není pravda. Tak to buď v klidu, ta už ven dneska nejde Konina. Konina tak zítra v 10 možná, že?